DATART Referee Challenge je zpět. Hlásíme se opět z našeho studia pro videorozhodčího a rovnou poprosíme o další dvě ukázky dvou akcí a nás zajímá, jak by dané situace hodnotili Horst Siegel a Jan Koller. No Honzo, tohle to bude něco pro tebe. Takže poté, co se podíváme na tento záběr ještě jednou, tak tě poprosím o to, o tvoje rezumé. Jedná se o regulární gól, nebo ne? A proč? Co ty na to, Honzo? Teď jsem se ještě podíval. Těžká situace. Těžká situace, i když to člověk vidí takhle na čtyřikrát, na to, když to musí posoudit v tom konkrétním čase. Tak asi bych odpískal faul na brankáře, že přeci jenom tam vlastně do něj se trošku jakoby navéz a tím ho trošku rozhodil a ten balón mu vypadl, no. Ale nebylo to zase nějak jakoby hodně, ale... Ty tu hladinu toho, co v tom malém pokutovém území fauly není, znáš velice dobře, jo, takže ty bys to myslím, že tam do něj naskočil trošku do toho brankáře, takže bych to neuznal gól a nařídil bych kopo pro tým žlutých. Pro žluté. Sigi? Já bych uznal gól, protože jednoznačně je chyba brankáře. To je to, co jsme se bavili, že brankář má být chráněný v tom malém pokutovém území. Ale tady je samozřejmě jeho chyba, kdyby šel vlastně i tím trošku tím kolenem, aby si udělal ten prostor, on si ho vůbec neudělal. Ba naopak se ho vlastně bál, toho útočníka, a hodil si to tam sám, takže útočník ještě vlastně si toho obránce před sebou trošku držel, že se bál i kde stojí a bylo vidět, že to ani nečekal. Teďka, když se podíváme, že vlastně ani neví, jestli to hrál on nebo kdo a brankář se to hodil sám, takže za mě gól a chyba brankáře. Radku, máme tady dva zcela odlišné názory. Není to jednoduchá situace pro rozhodčího, nicméně bych se přiklonil teďka tady k Sigimu. Vidím tam spíš tu chybu toho golmana, než toho útočníka, že ten golman měl být důraznější a pro ten balón si měl daleko lépe jít a já bych taky ten gól, pokud to vidím tady, uznal. Ale dovedu si představit, že to někdo pískne, že vidí faul na brankáře, ale teď a už se... jsme u toho. Nesou si to... oni ve fotbale jsou věci, na kterých se neshodneme, ale teďka se přikláním k tvému názoru, že bych branku uznal. Radku, v této situaci, kdyby ty si měl jako hlavní arbitr na to nějaký pohled a teďka ti asistent řekl jednoznačně Radku, tohleto byl faul, jak by si postupoval v této situaci? Tak protože tady, dejme tomu, že ten rozhodčí stojí na té své diagonále někde na hranici pokutového území, takže ten pohled nemá špatný, teď půjde ještě kus, zastaví se tady, dokonce v pokutovém území, tak bych mu říkal v pořádku, já jsem to viděl, jsem u toho blíž než ty, dej to dolů a branku bych uznal. Mm-hmm. Tak fajn, my se jdeme podívat na druhou ukázku. Tak toto je trošku odlišná situace od veškerých, které jsme zatím posuzovali. Ano, a Sigi, řekni, co by si ty jako rozhodčí udělal v této situaci. Jako rozhodčí bych si první řadě bych si řekl, že to bylo asi něco osobního. Aha. Tam spolu něco má hovorka s tím Bakoš, že bylo to Bakoš. Aha. No a určitě chtěl založit rychle balón nahoru, že ho dát a je vidět, že prohrávali 93. minuta. No, ale nesmyslný. Samozřejmě víme všichni, že byste měli 9-15, ale tady asi i rozhodčí dal pokyn, že se může hned hrát. No a je to spíš k zasmání, že vlastně hovorka vlastně to může takhle jako v lize kopnout. Tak za mě to bylo asi, vidím, 92. minuta Plzeň 1-0, takže jednoznačný zdržování od Bakoše, takže úmysl od něj a hovorka prostě byl naštvaný a no má je to úmyslně do něj narval, abych to do něj narval taky asi možná, tyjo, že... Já vím, a další minutky jsou pryč, víš, jako písklo by se a to... Takže já bych dal Bakošovi žlutou kartu a nechal bych opakovat kop. Ale on šel od balonu, Bako, on nic nedělal. Ne, podívej, jak ťape. Hele, jeden krok, druhý krok. On šel a tady je možná to důležitý. Radku, jak je tvůj pohled? Ještě dejte tam na spádek, jestli. Ne, on jde dopředu, podívej, ťapi ťa. Ne, on se vrátí právě, teď se vrací právě, no. Takže to je úmysl jednoznačný. Ne, musíš brát zase vrátit útočníky, ne. Jsi hrál v té Plzni, vej. Teď souhlasím tady s Honzou, skutečně, jak jste vidíte,
ten čas, který je, vede se 1-0, Bakoš udělá krok zpátky k tomu míči, ty potřebují rychle hrát, takže on rozehraje, on mu to znemožnil, žlutá karta a opakujeme. Takový byl pohled na věc Horsta Sigla, Jana Kollera a Radka Příhody. Do komentáře, pakliže sledujete video online, nám napište váš pohled na věc, těšíme se na vaše komentáře a doufáme, že se budete dívat i na další video DataArt Referee Challenge.